Prosím vás, tohle mě poslal přítel poštou, mě to zaujalo, protože to je z webu a píšou to takzvaně chytré právničky. To jsou věci autenticky zapsané od soudu, který vyřknul buď někdo z obhajoby, nebo obžaloby, nebo soudce. A rozhodně nejde o žádný smyšlenky, tím je to ještě cennější. Takže tady máte pár ukázek. Je to pravda, pane doktore, že pokud někdo zemře ve spánku, neví o tom až do rána? Váš nejmladší syn, ten 20letý, kolik je mu let? Byl jste to vy nebo váš mladší bratr, kdo byl zabit ve válce? Jak daleko od sebe byla vozidla v okamžiku nárazu? A teďko pár výslechů. Takže datum početí vašeho dítěte bylo 5. srpna. Ano. Co jste v tu dobu dělala? Takže ona měla 3 děti? Ano. Kolik mezi nimi bylo chlapců? Žádný. Mhm. Byla mezi nimi nějaká děvčata? Takže ty schody vedly dolů do sklepa? Ano. A ty schody vedly také nahoru? Doktore, kolik pitev jste vykonal na mrtvých? Odpověď. Všechny mnou vykonané pitvy byly vykonané na mrtvých. A jiný případ? Doktore, než jste započal pitvu, zkontroloval jste tep? Odpověď. Ne. Zkontroloval jste krevní tlak? Ne. Zkusil jste nalézt známku dechu? Ne. Takže je možné, že při započetí pitvy byla pacientka stále naživu? Ne. Jak si můžete být tak jist? Protože její mozek ležel ve sklenici na mém stole. Otázka. Nicméně je i přesto možné, že byla stále naživu? Je možné, že byla stále naživu a vydělávala si jako právnička. Tak, to by bylo všechno. Pan Odvárka je tady, dobrý večer.